Zločiny této sekty před více než půl stoletím šokovaly svět. V pátek večer byla v Los Angeles zavražděna filmová herečka a její čtyři přátelé. Objevte nový pohled na tento příběh. Policie řekla, že to byla pseudonáboženská sekta. V americkém seriálu neviděla jsem žádné známky toho, že by se Charles měnil v člověka, jakým nakonec byl. Helter Skelter, příběh Mansonovy sekty. Každý den ve 22 hodin na CS Mystery.